E.ON Junior Cup pokračoval v sobotu 28. dubna vítězstvím domácího týmu FC ZVVZ Milevsko. Ve druhém regionálním kole letošního ročníku domácí ve finálovém utkání porazili FK Junior Strakonice 16-5. Tentokrát ale regionální kolo nedokončilo všech 12 týmů. Jeden z nich museli pořadatelé už v průběhu turnaje vyloučit. Důvodem bylo nasazení staršího hráče, než dovolují pravidla, a falšování jeho registrace. V turnaji, který má svůj slogan Hrajeme fair, hrajte s námi, byl tak trest jednoznačný. Tým Lokomotiva Veselí nad Lužnicí cestoval předčasně domů. O vítězný pohár se ve finále utkali domácí hráči z Milevska s fotbalisty Strakonic, kteří v loňském roce vyhráli regionální kolo v Blatné. Trošku jsme vítězství očekávali, ale nervozita proti tak silnému soupeři, jako jsou Strakonice, byla, prozradil po turnaji trenér domácích Jiří Stejskal. Podle něj bylo vítězství zaslouženou odměnou za pětiletou tvrdou dřinu celého týmu, který je podle trenéra dobře sehraný. To bylo vidět i na milevském trávníku. Ani v Milevsku nechybělo vyhlašování nejlepších hráčů. Titul nejlepšího hráče si odnesl domácí hráč Jakub Kortan, který se stal zároveň nejlepším střelcem turnaje. Jakub za odměnu navštíví na týden fotbalovou školu brankáře Petra Čecha, který je tváří E.ON Junior Cupu. Titul nejlepšího gólmana zůstal také na domácím trávníku. Odnesl si ho Lukáš Lalák. Nejmladším hráčem turnaje byl v Milevsku Ondřej Vacovský. Milevsko dneska jako vítěz, jaké jsou pocity trenéra? Pocity skvělý. Co bych jiným k tomu dodal, jakoby, no, úplně úžasný, kluci dělají výborně. Lukáši, tak jaké to dneska bylo pro tebe jako pro brankáře? No, výborné, jakože. No, bylo horko, ale já jsem to celkem zvládal dobře. Kolik gólů se podařilo chytit a kolik bohužel se jich podařilo pustit? Tak to jsem nepočítal, ale tak málo jsem pustil a hodně jsem chytil. Jakube, tak jaké tituly jsem dneska získal? No, dostal jsem nejlepšího hráče a střelce a jsem za to rád. Jak to vypadá stát se takovým nejlepším hráčem a střelcem? Jaké no, jak se to dělá? Já nevím. Co se tě nedobrý? No, hrát pořádně a dát to srdce a krev.